lidi, já zítám u dalšího videa a dneska si ukážeme takový lehký padák na vyrobení, co jsem si vyrobil já. Tak dám na to. Je to jak padák, prostě. Je to prostě padák z kapesníku, je to na provázkách, tady mám záčeť nějakou. Už jsem to dneska zkoušel a letělo to, takže uvidíme, jak to bude teď. Hop! Jej, teď to kleslo někam dolů. Jo, jinak já bych se s váma chtěl rozloučit. Pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, čus.